Švédský Vasův běh je nejznámější a s délkou 90 km i nejdelší běžkařský maraton s téměř stoletou historií. Koná se pravidelně na začátku března a každoročně se ho účastní na 16 000 lyžařů. Jedním z nich byl i hustopický rodák, mladý student ekonomie Patrik Eliáš, který se o závodu dozvěděl teprve minulý rok. A prostě zaujala mě ta atmosféra a ta unikátnost toho závodu. A řekl jsem si, že si tento závod musím někdy vyzkoušet a že to bude takhle rychle, tak to jsem nečekal teda, ale povedlo se to. Eliáš stál na běžkách poprvé v loni, ale má už za sebou také dvě účasti na jizerské 50. Mě to pohltilo, mě se to strašně začalo, zalíbilo to běžkování, je to prostě jízda krajinou na lyžích a bavilo mě to. I divácká kulisa je tam už i na té jizerské 50, už tam ti diváci jsou, takže tohle tak celý mě pohltilo a rozhodl jsem se, že to budu takhle opakovat každý rok. Ke startování na prestižním běžkařském maratonu se Eliáš dostal shodou náhod. Já jsem v Brně znal jednoho pána, u kterým jsem viděl, že tam jede, který i bere sebou nějaké ostatní závodníky a zeptal jsem se ho paradoxně, jestli náhodou letos nejsou nějaká místa. On řekl, že ano a druhý týden mě přistálo číslo do mailu startovní, takže už jsem úplně neměl na výběr. Takže měl jsem z toho strach v tu chvíli, ale nakonec jsem byl rád, že to vyšlo. Já jsem se o tom závodě dozvěděl 20 dní před startem závodu, že ho pojedu. Takže předtím jsem se připravoval normálně na jizerskou 50, což jsem úplně asi tak nehrotil, jako v tu chvíli, kdy jsem se dozvěděl, že pojedu 90 km. Tuto trať jsem nikdy předtím nejel. Nejvíc jsem měl na to 50 km a v tu chvíli se mě sevřely půlky a začal jsem trénovat dopoledne, odpoledne, běhání, kruháče a trošku posilovna. Ve Švédsku strávil sportovec 10 dní. Samotný závod byl velmi náročný i proto, že stopa zapadla sněhem a byla pomalá. Před závodem se dostavila určitá nervozita, uvědomil jsem si tu unikátnost toho momentu, sílu, okamžiku. No a potom jsem se dostal na start a to jsem si poprvé uvědomil tu obrovskou velikost té akce. Tam byly všude 16 000 závodníků, takže mraky lidí, helikoptery lítaly nad hlavou a v tu chvíli ve mně ten stres jakoby opadl a řekl jsem si OK, tak jsem tady, tak to prostě ujedu. Start, ten byl hodně rychlej, ostrej, protože vlastně startují závodníci ve stejný moment, takže ve chvíli, kdy se rozjedou ti eliťáci, tak se všichni snaží napodobit. Potom 3 kilometry stoupání na sjezdovku, tam se to ucpalo, protože tam nebylo tolik místa, ale to už bylo pomalejší, no tak nějak už potom se to rozjíždělo, ten závod a jak se překonával kilometry. Přes 2000 běžkařů závod nedokončilo. Eliáš dojel do cíle s výsledným časem 9 hodin a 7 minut. Cíli to bylo příjemný, tam samozřejmě kolem tu cílovou rovinku lemovali stovky lidí a byla tam krásná atmosféra a já jsem si to užíval. Byl jsem samozřejmě emočně dojat tím, že jsem se dostal do cíle a že se to celý povedlo a bylo to moc hezký moment. Svou jízdou se Eliáš zároveň rozhodl podpořit nadaci Dobrý anděl. Za každý ujetý kilometr jí věnoval 10 korun. Mladý student se novým sportovním výzvám nebrání. Já si tak vždycky něco vidím v televizi a to si usmyslím, že to udělám, ale jednou bych sem si chtěl vylézt na Mount Everest. To je asi moje taková velká sportovní výzva v tuto chvíli.